vítáme vás, synu, opravdu srdečně vítáme vás. Máme toho řečníka. No, teď můžeš. No tak můžete, musíš hnedka najít. Já to vážení občané, tak jako v loni i letos vás vítáme na Tři králové výplachu na Babylon. Tak jako v loni zde vítám lesní trubače, vítám Tři krále, jste všichni kluci výborně. No a vítám i občany z okolních obcí, kteří nás letos doprovodí. Dnes poprvé s náma pojede i hasičská Avie. Na Babyloně se můžete občerstvit, jak tam bude oheň, hady se k němu hlašte, máme opékačky, klobásky, něco pití a věřím, že nám počasí vydrží a je to šťastně absolvujeme. Děkuju vám. Začínáme veselé, jako dobří přátelé. Flintu sobě přichystej a na povely pozor dej. Jo? Ještě brzo? Tak přátelé, ještě tady máme název pry, který je tu třikrát. Ještě musíme vymyslet jednu. Ono se to tady